Tak lidi, zdravím u dalšího a zároveň i posledního dílu na Datadisk ke hře Sniper Ghost Warrior 2, který nese název Siberian Strike, neboli Sibiřský zákrok. No a my se můžeme jít podívat na samotný finále tohoto DLC. No, jak můžete vidět, máme teda najít nahrávku s důkazem, takže, hele, já se tady hlásím rovnou označím tadyhle cíle, který mám. No, tadyhle, jak bych to řekl, v dohledu. A jdeme na to, asi se s nima budeme muset poradit, takže začneme třeba tady tímhletím. Uvidíme, jak to půjde, teďka vezmeme toho vrchního. No sakra, tak to teda nešlo podle plánu moc dlouho. To teda nešlo podle plánu rozhodně moc dlouho, zkusíme zaběhnout tadyhle zpátky. Uvidíme, jestli si pro nás tadyhle dojdou. Jo, mohli by, tady bych je potom už jenom hezky kropil. Tak co? Polezete zde? Já si nejsem jistý, jestli oni jsou u těch dveří, nejsou. Jsou někde tamhle v dáli. Tak co, nepolezete sem? Sakra, já je teďka nemám na mušce. No dobrý, tak tohle byl trošičku, jak bych to řekl, spackaný začátek. Týhletý finální mise, ale co se dá dělat? Nahoře byl ještě jeden sniper, já si tadyhle budu muset dát ještě tu jednu lékárničku. No a teďka vyřešit ty zbylý. Teďka ještě vyřešit ty zbylý. Tak jo, tadyhle nikdo, ještě by se měl nacházet jeden týpek přímo zde. Tak, skvělý, už se vás tadyhle začnu podávat, hele. Postupně jednoho po druhém. Tak co, kde je ten poslední? Ten by měl být taky někde tadyhle. Tak, fajn, už se ti krátí čas, kámo. Jakmile tě totiž najdu, tak tě odstraním. No vida, tak jo, to by bylo. A můžeme vyrazit dál. Počkat, teďka jenom nechci tadyhle zbytečně někde slítnout. A dobrý, tadyhle se snad nezraníme. Vylezeme to někde. Tudy ma to asi nepůjde, budeme muset najít nějakou jinou cestu. Tadyhle by to možná mohlo jít, potom schodišti. Tak jo, super, super, můžeme pokračovat. Tak ještě nějaká lékárnička by nebyla od věci. Reach the pickup. You mind explaining what the hell is going on here? Long story short, seems Central Command wanted to pull the plug on this place. So Somovich goes to the chief scientist, Ulyanov, saying he's got a contact to some organization interested in further development on the project. What Ulyanov didn't know is Somovich reverse engineered the virus, making it possible to spread airborne, and secretly made a deal with these guys to rub the old man out. I was about to call it, but all hell broke loose ahead of schedule. It's on the tape. Proof of all I just said? Show it to him and use your judgment. Just get a name that's behind all this. Negotiation is not my area of expertise. I'll see what I can do. No, tak jo. Sakra. Vypadá to, že tadyhle máme další stráže. Který bych mohl možná sejmout najednou. Já myslel jsem, že je chytnu. Jakmile budou přesně za sebou, ale to se mi zatím úplně teda nepodařilo. A zřejmě nevím, jestli už ani, no už ani možná nepodaří. Nevadí, hele. Tak, fajn, budu si s něma muset poradit nějakou jinak. Sakra, ale nechce, aby se tady spustil zbytečně zase nějaký poplach. Dobrý, ten tam šel někde úplně pryč.
Tím pádem já si tadyhle podám tvýho kolegu hezky potichu. A pokračujeme dál. Tak jo, oni jsou tadyhle někde dole. Tadyhle taky ještě jeden, nevím tyjo, kde mám jít přesně, možná to obejdu tadyhle z té strany. Co to bylo? No tak, něco jsi slyšel? Kámo, nic si neslyšel, věř mi. Ani tvůj kolega tamhle vzadu. Tak jo, dobrý, teďka už bych to mohl obejít právě. Právě tadyhle. Máme nějakou, jo, vida, termovizi. To se mi líbí, tohle to rozhodně bude v některých situacích využitelný, jako například tadyhle. Tak, počkat, jak to vypadá. Tadyhle se nedostanu, možná to půjde projít ještě někde tadyhle, na té mapce to vypadá, že by to mohlo být reálný. Ty oni řvou tadyhle. A vůbec nevím, který ho dostat prvního. Tadyhle mají nějaký ohníček, ani nevím, kde jsou ti dva další. Jak se tady pískají, ne? Sakra, ale ti mě uvidí. Ups. Tenhle ten jde teďka trošičku pryč. A toho bychom měli rozhodně využít. Nějakou dobře mířenou střelou. Tak, vydá, to máme tvýho kolegu. Teďka si dojdu zlikvidovat hnedka tady toho vedle. Dokud mám k tomu ještě příležitost. Tak, skvělý. A můžeme jít dál. Tak, po schodišti dolů, kde už na nás čekají. Sakra, další. No, ty kráso. Aha. Hoši, sorry, ale trošku to tu rozjedem. Kurňa, to jsem minul. Dobrý. Tak jo, hele, hezky v klidu. Nebudeme tadyhle jako zase takhle panikařit, jo? Kurňa. Tak jo, jediný, kdo tu panikaří, jsem zřejmě já. To se ti moc nelíbilo, co? Tak, vydá. Ještě jeden tadyhle poleze. Možná dva. Tak, uvidíme, jestli ten třetí. Tadyhle napochoduje, vypadá to, že jo. A tohle to máme. Tak, nějaký lékárničky jste tadyhle neměli náhodou. Vypadá to, že ne, proč tady jsou vždycky ty prázdný bedny, nechápu. Kdyby v nich alespoň byl nějaký obsah, tak to beru. Ale ne, oni jsou prostě prázdný, ty jo. Tadyhle jsme to asi nemohli nějak obejít, co? Tadyhle je to prostě mimo. Rozstřelit světlo jde? Vypadá to, že asi nejde. Dobrý no, tak jdeme dolů. Jdeme dolů, tadyhle jsou jenom ty těla. Tak, další lékárnička, munice. Skvělý. Tak jo, pokračujem. Uvidíme, co najdeme zde. Vypadá to, že tady už nic extra není. Ty jo, tadyhle dole budou, možná i na té prokejší budově. Ty kráso. No, tak tadyhle se asi začne odstřelovat, hádám. Máme jít ještě dolů? No, vypadá to, že bychom mohli. Tak, ale ze všeho nejdřív. To tady projedu mým dalekohledem. Tady mi tadyhle samozřejmě dokáže označit ty cíle. Tak, skvělý. Některý máme, počkat, to máme jenom dva označený. To je teda bídný, hele, to je hodně bídný. Tak jo, zastav se, sakra. Hele, počkáme si, až přileze na nějakou tu svoji pozici a zastaví, aby ho měl jako vážně na jistotu tadyhle. Tak jo, budeme muset použít znova ten dalekohled, protože očividně jsem tady označil fakt málo těch nepřátel. Oni jsou tadyhle totiž i dole, no. Oni jsou tady totiž i dole. A tamhle ještě jeden, na té věži, toho jsem si vůbec nevšiml. Doufám, že tadyhle nesletí jenom dolů, že tam zůstane, ale jo, vypadá to, že ten prostor před ním
byl dostatečně velký na to, aby tam spadlo to jeho tělo, takže to je super. No, a teďka už jenom 5 z nich. Tamhle ještě další. Nevím, jestli mi ho to jako už označilo nebo něco. Těžko říct, ale jo, je označený. Ale víš co, když tam tak si, já už tě asi rovnou sejmu. Tadyhle tě možná nikdo hledat nebude, ty tam tak jako hezky zapadneš. Stejně jako tadyhle kolega. No, dobře. Tak, fajn. Týpka na vyvýšenější pozici máme taky, teďka ještě tady těhle dva. Takže jeden z nich je... Tyjo, kde je? Jo, tadyhle, už ho vidím. Počka, to by možná mohl vyjít i double kill. Pokud by... Ne, náš cíl šel jako nějak kolem něho. Ten jde teďka po tom schodišti nahoru. No, vida. Tak, zase to nebylo tak extra složitý, jak to možná na začátku mohlo vypadat. Máme je tadyhle všechny eliminovaný. Pušku si samozřejmě vzít nemůžeme, protože ve Sniper Ghost Warrior 2 prostě pušky nelze sebrat. Jenom takový info, kdybyste náhodou nevěděli, ani v základní hře to totiž nešlo. Tak jo. A tím pádem se můžeme posunout zase o kousek dál. Neměli jste tadyhle něco zajímavého? Vypadá to, že ne, tadyhle už zůstala jenom krev. Tak jo, jdeme do toho vagónu tady, nebo co to je, autobus. Tadyhle polorozpadlej autobus, sakra, už tady jsou zase. Už tady jsou zase, vypadá to, že kráčejí asi směrem k nám. Ale nejideálnější by bylo, kdybych si je tady zase označil. Oni tam potom nějak zůstanou. Možná bych mohl tyho odstřelit toho úplně vzadu, kdybych ho viděl. Což ale zatím nevidím. To je pěkně blbý. Ty dva vidím, ale toho třetího vůbec. Čekat. A ne. Možná? Možná by tohle mohlo vyjít, nevím. Jo, paráda, to jsme dostali teda 2 na 1. Teďka ještě toho posledního, který se tam někde skrývá za tady těmi vraky. Tak super, jsem rád, že jsme tadyhle dali hezky ten double kill. 9 nábojů nám na něj musí stačit, hele. Kde on ale je? Kruci, tenhle je teda pořádně skrytej, musím říct. On bude někde zatím? Asi až za tím autobusem? No zřejmě jo, protože tadyhle nikde není. Kde sakra seš, hele? Jo, ten tuto bude za tím busem. Nebo vevnitř? Nevím, co by dělal vevnitř, ale jdeme to prozkoumat. Počkej, když si tady zalehnu, neuvidím jeho nohy? Ne. Kurňa, tak kde je? Škoda, že tady nemůžeme házet nějakou návnadu. Tadyhle seš. Dobrý, tak přece jenom čekal zde. Прикрой меня, я пойду проверить. Упс. Видишь? Так, йо. Тогда бы шло. Teďka jenom kde je to? Aha. Už je vidím. Один из наших убит. Tak, hele, tohle to nebylo od střelovačky, tohle to bylo z obyčejné pistolky. Aha. Tak, skvělý, ještě tadyhle byl jeden, kterýho jsme neměli označenýho na minimapce. Tadyhle zůstal za tou střílnou. Tak, super, takže tohle to by taky bylo. Další týpci zlikvidovaní, ale já se tady hledám jednu tu lékárničku, poberu si munici a vezmu tu další. No vida, další sběratelská figurka, vodka.
Tak jo, chlastat se tady nebude, hoši. Na to zapomeňte. I když by vás to tadyhle v té zimě možná trošičku zahřálo. Ale ne, ne, dokud jsme tady my. Tak si tadyhle popíjet nebudete. A kruci. No, tak to se jako, to je vážně zase něco, vrtulník. Kráso, jich tady zase bude. Ty, ale kde jsou? Oni jsou někde vevnitř? Já tady normálně už ani nikoho nevidím a ten by se měl nacházet přímo přede mnou. To ani tadyhle vzadu nikdo? Tadyhle vzadu už budou. On bude asi někde v té budově, no ty kráso, tohle bude něco. Jo, jo, už to vidím, no. Co si budem, tohle bude sranda, takže vereme dalekohled. A jdeme na to, jeden tadyhle. Vůbec bych se nedivil, no jasný, že budou ještě tady v té věži. Tak, omrkneme samozřejmě to okolí skrz na skrz. Tak. Dobře. Já nevím vždycky, jestli mám na něj namířit na střed, anebo přímo do toho kukátka, nebo jak bych to nazval v tom dalekohledu. No. Každopádně jich tadyhle docela dost, tadyhle ještě na té střeše jeden. Dobrý, další už na střeše asi není. Tadyhle je zatím někde. Dobrý, no, já si myslím, že to máme asi tak nějak jako všechno čeknutý. A můžeme začít, ale nevím, kde je tenhle. Tenhle ten magor, někde u mě. Jo, počká, tadyhle se to možná dá vylíst, jasně. Tadyhle můžeme dostat ještě lepší pozici totiž. Jo, jo, to bude ideálnější pro nás. Jenom potichu vyřídit samozřejmě tady tohohle hnusáka. Počkej, to by ho mohl možná i nožem pořešit. Tak to je super. To mi rozhodně usnadní cestu. Jsem tady ještě líp krytej samozřejmě. Jo. Takže to by asi tak nějak bylo. Máme tadyhle samozřejmě i lepší... To nevím, jestli ho chci sejmout, ale asi jo. Asi ho tady dostaneme, i když trošku riskuju, že ho tady někdo odhalí. Nevím, ti se zase nějak rozeběhli, jdeme na věc. Tak, teďka tady tohle, v té budově. Který to schytal. Nebyl tadyhle ještě někdo na nějaký vyvýšenější pozici, ten tam někde jde úplně dozadu, dopryč. Takže toho můžeme asi taky rovnou poslat k zemi, toho tam nikdo nenajde, doufám. I když jako tadyhle, jestli se spustí poplach, tak to bude něco, hele, tak to bude fakt něco. Dobrý, možná bychom mohli vystřílet kompletně tadyhle tu přední linii, jak to máme. Vyřešený, jen teďka teda jenom doufám, že jsem nikoho nevynechal. Tyjo, to co ten tady dělá? Já se tam šel nějak podívat. Jo, už se vrací zpátky. Tak tě asi sejmeme. Nevím, jestli tě tady někdo najde. Nepříjemný, co? Hnusáku. Tak jo, a co ty zatím stanem? Jsi mohl být taky rychle eliminovaný. Ovšem tadyhle. Jo, ještě tadyhle na té střeše. Já jsem si říkal, že někdo byl na střeše, kterýho jsem ještě nesejmul. No vida, tak to máme. To je taková střežená oblast a zatím tadyhle padají jak hrušky. Dobrý, vypadá to, že nám došel zásobník. Teďka kde jsou ti dva? Jo, tamhle je jeden. Ale toho jeho kolegu nevidím.
Těžko říct, jestli mě tadyhle jako ještě můžou nějak ohrozit. Já se mám dostat tamhle. Nevím, můžou si samozřejmě teďka už všimnout těch těl. Ten tam něco opravuje. Jakmile by ten týpek šel zpátky, tak bych je tadyhle mohl odstřelit oba. Což by bylo ideální, ale nevím, jestli se bude vracet. Koukám jenom na tu minimapku. No vida, nádherný double kill. Tak jo, skvělý, ten se tam teda vracel a tím pádem to tady máme vyřešený. Tak jo, já tady asi skáču znova skrz to okno pryč. Tohle to máme a celou tuhletu oblast jsme prošli bez odhalení. Což se divím, protože jich tady byla vážně hromada. Ani nám neurčovala hra, kterýho máme sejmout tadyhle jako první. Počkat, tadyhle se nedá vylíst, že jo, potom žebříku nedá. No, bylo to zajímavý, ale měli by být asi všichni zlikvidovaní, což je super. Tak jo, nějaký hangár, ale my chceme zde. Impressive spectacle, Mr. Smith. Right. Pardon, I will not shake your hand. I'm a bit tied up at the moment. My name is Alexei Yulianov, lead scientist, the top secret Bulgarian research station, ex-KGB. Been reading files, listening to logs last couple of hours. You paint a different picture than a man bent on killing thousands of innocents solely for profit. Oh, you are correct, Mr. Smith. Except you are never really ex-KGB. I am in charge here, and the research we do is not, nor ever was intended in targeting masses. So if your main argument will be to toss hollow accusations, I'm afraid you will die in vain. Don't. They sold you out, and I've got proof. So is it done? Yes, I've cracked the old man's code. It's now redistributable and ready for manufacturing. You mean you've made it contagious? 100%. I've contacted the buyer, and we have a deal. We have to be careful here. Yulianov can't be tipped off before everything's in place, you understand? We gotta keep him thinking he's holding the reins. Yes, yes, our buyer thinks that too. Just lay low and keep your shirt on till I set things up. Have your samples isolated at all times. So, Brutus finally had the courage to pull out his dagger, but Dimitri. I would have never thought it possible. CIA agent. He's been posing as your lab assistant for half a year. So, tell me, Mr. Smith, what happens now? Since your people would probably like nothing better than to jail me, and my superiors hang me from the Kremlin Tower, I would appreciate a little professional courtesy. I'm no assassin, Professor, and I don't care why you defected. My job is to make sure that bioweapon gets contained and doesn't end up in the wrong hands. And we both know how many will reach for it now. Whoever the buyer is, he already made off with a chunk large enough to exterminate a big city. Anything you can give me. Password to my personal documents is Borodin. If any trace of the mystery man is to be found, maybe your tech experts can pull it from our correspondence. Promise me, you will find this man who used me and destroy both viruses. Yes? Professional courtesy. No, tak jo. Výslech byl dokončený. Roger, I read you. Barely. Weather's taking a
turn for the worst. Did you get anything from Yulianov? Affirmative. Data on the buyer stored on a flash drive and an encryption key. He didn't know the name by memory, and I don't think he was lying. Your recording really stirred him up. Copy that. We'll have to work with what we've got. Search the tanker, but exercise extreme caution. We'll RV once you're clear. Got it. Sandman out. Ovšem, teďka to bude velice zajímavý. Tak jo, sakra. Kde to blbý vozidlo zase zajelo? Dobrý, vypadá to, že z něj někdo vystoupil. Jo, už vidím ty dva týpky. Fajn, dobrý, to by potom mohlo jít tím pádem projít o něco elegantněji. Sakra. Sejmeme tam toho týpka nahoře. Dobře, a teďka ještě teda máme problém v podobě tady těchhletěch, jasný. Tak jo, označíme si tady tohle, nevím, kde je ten jeho kolega přesně, ale ti by mohli jít na jeden zásah. Tak jo, hlavně tadyhle jako se nenechat odhalit. Vydá. Tohle by bylo, užívejte si tadyhle vaše upékání. Jo, nevím, kde je ten, jo, tadyhle je ten druhý, ten tam opravuje. OK. Jo, ale já se stejně přes ně nedostanu úplně asi v tichosti. Tady mě odhalí tenhle. Jo, nevím, jak je sejmu. Dobrý. Tak nakonec jsem to zvládl celkem potichu a rychle. Tím pádem můžeme pokračovat. Tak rovnou do téhletý jeskyně. Tak, tohle máme nějakou lékárničku, kterou ovšem teďka nepotřebujeme. Tak, trošičku jsme se tadyhle, vypadá to, zadýchali, ale nevadí. Munice máme dost. Takže pokračujeme. So that's where you went. No, tak jdeme na věc. Vypadá to, že někdo se nachází tamhle uvnitř. Sakra, jich tady je. No, tak to se mi teda moc nelíbí. Někdo byl na té věži, že jo? To jsme měli ukázaný v té cutscéně. Ta loď. Nevím, jak tady úplně vypadá, ale vytahují z ní nějaký kontejner, tam ještě byla nějaká elektřina. Jasný, tadyhle nahoře někoho. Dobře. No, to bychom je teda měli tak nějak označený. Ty tam zapadně za ten kontejner, tebe tadyhle rozhodně nepotřebuju. Zastřelím tvýho kolegu na tomhletom jeřábu. Tak jo, ti tam ještě dělají nějaký problémy dole. Sakra, ale tohle je teda brutální dálka. Ale ještě kdybychom jako dali headshot. No vida. Nádhera, ten tam sletí normálně dolů. Ups, někde za ty kontejnery, doufám, že ho nikdo nenajde. Tak, ale ty bys tam mohl zůstat. Ty spadni dolů. No vida, takhle to má vypadat. Ti tady popadali jak hrušky teďka. Nice. Tak, co vy tady děláte? Oh-oh. Máme problém. A dost velký, už nás odhalili. A štěstí už jich není moc.
Naštěstí už jich není moc. Tak jo, tento tadyhle dostal do nohy. Já nevím vůbec, odkud po nás teďka budou šít. Sakra. Tady musím počkat vždycky, než se zastaví nebo něco. Tak dobrý, naštěstí se můžu pohybovat. Tak jo, teďka jenom... Jo, tadyhle tě máme, skvělý. No vyrá. To by celkem šlo, ani nás nezasáhli. Parádička. Ty, ale jak jsme tam jako sejmuli to obrovské množství, tak potichu a rychle za sebou. To bylo nice. Tak, něco zajímavého, nějaká figurka na sebrání nebo něco. Očividně asi ne. Nepřátelský hlídky by taky měly být celkem eliminovaný. A ještě jsem se chtěl podívat tadyhle, ale tadyhle... Nevím, jestli ještě něco najdeme, můžeme se mrknout. Tak, tyhle ti jsou dole. Tak, co tadyhle? Ah, taky nic extra, dobře. Takže jdeme rovnou do toho tankeru. Máš nějaký vozidlo tam. Já doufám, že tady nezmrzneme normálně v té vodě. Kde to bylo? Kde jste vždycky tak jako promrzali? Bylo to myslím Battlefield 5 v nějakým dílu. A tak nevím, jestli to bylo i v Crysis? V Crysis jedničce? Nejsem si jistý, v nějaký hře to ještě bylo, kde jste takhle zamrzali. Step on it. No, okay. Tak jo. Tohle bude těsný. Teďka bych tě radil, jak se tadyhle nezadýcháme. Ty stopy tam, ne? Od sněhu. Wow, a musíme rychle vypadnout. Tak jo, tak jo. Sakra. Nice. Gotcha. This time the jig was up. Not yet, partner. We still have a lot to do. Yeah, so do the lab guys. Perfect. That's what I call mission success, Sandman. Cool. Mike. And whoever's got that bioagent can officially start calling himself fucked. No tak jo lidi, tohle byl datadisk ke hře Sniper Ghost Warrior 2, který nese název Siberian Strike, neboli Sibiřský zákrok. Doufám, že jste se u této kratší série bavili. A já se popravdě musím přiznat, že se mi na začátku do tohoto DLC moc nechtělo a zároveň jsem ho neměl ani koupený. Nakonec jsem se rozhodl, že ho teda natočím, udělám z něj sérii a jo, ve finále jsem velice rád, že jsem si tohle rozšíření pořídil a zahrál, protože opravdu stálo za to. Není to teda nic, co by vám zabralo nějakou delší dobu, je to spíše taková jednohubka.
Já sám jsem to tadyhle sfoukl během 2 dnů a máme z toho 4 epizody, takže hádám, že pokud se do toho pustíte vy, kteří to DLC nenatáčíte, tak to odehrajete na jeden zátah během odpoledne. Každopádně i přesto byl tento datadisk velice zábavný. Měl hezky nadizajnovaný mise, parádní prostředí a za mě určitě spokojenost. Schválně mi napište do komentářů, co si o tomto rozšíření myslíte vy. Já vám moc děkuji za sledování a podporu a to už bude k této sérii kompletně vše. Takže už zbývá řízení jiné. Tak lidi, čauté!